No ta intenzivní modlitba vyžaduje si uvědomit, že Ježíš je tu. Intenzivní modlitba vymáhá z toho, že třeba uvědomit, že Ježíš je tu. On, on je před tebou, ale on je i v tobě. Vím, je tady to boju, ale je i v tobě. Čili my máme být v něm, on má být v nás a my v něm. Vím, má být v nás a my v něm. Ale aby on byl v nás, musíme mu dát místo. A byl v nás, my dát jeho Ale když naše duše je plná našich plánů, strachů, obav. A když naše duše je plná plánů, strachů, My se trápíme, my mučíme, můčíme, se. řešíme, až ne nás říši, hlava bolí. řešíme, až nemůžeme. Já, já jsem vždycky spál. Já nikdy se mě problém, abych je řešil. Když to čeká Ježíšovi, to... Čeká den, pak bude řešit problém. Každý den má dost svých problémů. Každý den má dost svých problémů. A to je právě to důležité, uvědomit si Boží přítomnost. je důležité si, Boží přítomnost. A, a živě si uvědomit, nemusíte si představit, že stojíte pod křížem a Ježíš vás vidí a že vy přímo. дивите його обличчя. Ви мусите правообразно бачити обличчя, що світа під хрестом і Ісус на вас дивиться. Ви мусите жадно образом його запаювати. Особливо мусите uh, таку уяву. Уяву собі при так брати до сета. Вам стачіли живісі, увідоміть в Інтернет. Уплнє... Слепоті, темноті, Ježíš, já jsem s vámi po všechny dny vaše věci. Ježíš, já s vámi po všich dni vašeho. Ježíši, ty jsi se mnou. Je je ze mnou po všechny dny. To zná ty, které byly v minulosti, které budou dále. V tomto čase až do smrti. І в тому, щоб бути в майбутньому аж до смерті. Я с а я би з темок хотіла ти посовішність. А я би хотів з тобою бути і ціле вічне. Але то значить по всі дні і і день. По всі дні то означає і нинішній день. І туто і тенто оканжік. І цуміть. Ти зі семною. Ти є зі мною. Але проблема, що я не з тобою. Проець. Але проблема, що я не є з тобою. Прочь? А чому? Protože já jsem buď v tuposti, stejnosti, anebo řeším nějaké své problémy. A problémy. A pravá modlitba je. A Zastavit se. Je stop. Se. Prosím, tady jsou moje hříchy, tady jsou moje problémy. Tud. Teďka buď, na jedné straně buďte vy, na druhé straně. Ale <laughs> teď je tady Ježíš. Boku, podle... Potom budeme řešit. Potom budeme vyřešovat. A teď Jisus je na prvním místě. A teď je potřeba, u, co uvařit, co bude k večeři, co bude potím, co bude závod, co kupit. Stop. Nic nebo ven. Tělky Jisus. Ty vyřešíš moje problémy. Tělky Jisus, ty vyřešíš moje problémy. Prostě. Uvěřit v jeho všemohutnost. Pověřte v jeho všemohutnost. To znamená, že i В цій зустрічі Архангела Гавригіла з Пресвятою Богородицею була сказана важлива речення. У Бога немає нічого неможливого.

protože problém byl ne na straně Boha, ale na, straně mojej. Problém byla ne na boží, na boží straně, a z mého boku. Slabá víra, Slabá víra. neočištěnost. neočištěnost. Čiček vlastně ani nevěří. Že lidé vzahledně nevěřila. Tak se mi podle mojej nevěry. Ну no, і сталося за мою невілю. А старіще їх сто пам'ятає. А стара людина то пам'ятає. Але то, що Бог уробів в ньому живіті яке чудо. Але те, що Бог зробив в моєму, же, таке яке чудо. Той чує і запам'ятовує. Та людина скоро забуває. А ми маємо сидіад мозаїку з тих позитивних речей. Маймо собі зробити мозаїку з тих позитивних речей. І зробив то а то, Боже. Господи, ти зробив та і те. Ти зробив, то ти зробив такі чуда. То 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 Люди суді. того не розуміють, але я знаю, що це дійсно Таті, чудо. Віжі їм знову, що ти можеш зробити чудо. Віжі їм що ти можеш чудо. Віжі знову, що ти можеш зробити чудо. Віжі їм знову, що ти І віриш, що нині можеш зробити це чудо. Як його робиш, є інша віць. Як його зробиш, це вже інша справа. Але я вірю, що, що ти є всемогутній. Але я віриш, що ти є всемогутній. А коли ж не робиш то, що просиш? А якщо не зробиш те, що я прошу? Так робиш не зробиш. Tak zrobíš to slíbše. Ty mohl vyprávět desítky, možná stovky případů. Já bych měl rozkazat je sotní prekladil. Ty Bůh vypočul tak, jak člověk prosil. Kdy boh počul tak, jak lidina prosila. A potom, že vlastně se stalo pravý opak. A taky, se dělo. Ještě e horší bylo než předtím. Co Čím více se modlil, tím horší. Čím více lidé na modlila se, tím bylo A potom Bůh to úplně vzal za jiný konec. Potím, hospodě, to zosím, Ani narozum člověk tak neplánoval, že by to tak mohlo vyřešit. A když tak A kdy se být, člověk, člověk dívá tak... na mnohé situace za těch 50 roků. I když 50 Ka, Pane, jak to přesně bylo naplánováno? jak se to, Člověk vždycky může povědět, já prosím o to a toto, ale buď tvá vůle. Záště mám odkaz, já prosím pro to a toto, ale nechaj bude tvoje vůle, Bože. Ale přesto já mám věřit. I tomu já mám věřit. Ne, že když byla tvá vůle, to znamená, že já už nevěřím. No tak tak ne. Ne, tak, že jak bude tvoje vůle, tak já už nevíru, Tak to ne. S tou naší psychikou, s tím naším, to je s tím starým člověkem, to, to je velice těžká porodina. Je to velmi těžká bředa s našimi životy. A to je Ježíš řekl, zapři sam sebe. Proto Ježíš řekl, zreči se samého sebe. A to je těžké. Co je Ale je to možné. Ale co je to možné.